Samozřejmě nás to mrzí, protože jsme měli dost příležitostí, aby jsme ten gól dali. Myslím, že to byl pěkný zápas pro diváky, proti výbornému mužstvu a nás to samozřejmě mrzí, že jsme nevyhráli, ale nadále jsme ve hře a budeme bojovat dál. Já myslím, že jsme kombinovali dobře, ale mohli jsme tam ty situace řešit mnohem líp, protože tam byly situace, které jsme neřešili dobře, a kdyby jsme je dobře vyřešili, tak jsme se dostali do velkého přečíslení. Takže, jak jsem zmiňoval, nemyslím si, že to bylo špatně, byly tam dobré věci, ale mohli jsme to řešit víc a toho góla, nebo líp, a toho góla bychom možná dali. Takže tam v určitých situacích jsme byli zbrklí a je to škoda. No. V tomhle asi ještě nejsme prostě dostatečně někteří zkušení. To je velice kvalitní mančov taky, to není jednoduchý. Pak samozřejmě od té 30. minuty bylo vidět, oni nás vlastně tou kombinací dotlačili, dá se říct, zase naše vápno. Takže od tý, řekněme, 30. do toho konce prvního poločasu jsme s tím měli problémy, ale i když dá se, když jsme byli v té defenzivě, tak jsme do šance nepouštěli. Kluci to tam zvládli skvěle a já můžu jenom pochválit všechny, kdo hráli, protože každý to skvěle odpracoval a vlastně takovýhle jména, které dneska hráli a vlastně skoro se nedostali do šance, tak to nás těší, no, ale škoda samozřejmě, že jsme nevyhráli.